Vítám vás u dalšího videa. Vidíme se po dlouhé době, to musím uznat. Já jsem vlastně starý motivace na YouTube a přestal jsem natáčet, ale teď jsem se střílel video a všechno tady to. A tady ten tady to mě prostě napadlo očí pěkla, protože se to viděla, řekl jsem si, to by mohla být prdel s mými kámošema. A jo. Tak prostě je to každých 30 sekund dostaneme random tam a poslední, který zůstane na těch 5 hřích, tak je vítěz. Uvidíte určitě. Tak čus. To tady, menčku, napoj se. On je to kvůli tomu, aby jsme měli ve stejné části itemy. Já mám kde postavu? Jo, to si To můžeš... je můj kreativ. Ne, já jsem potřeboval přece vyletět. Každých 30 sekund dostaneme random item a ten, kdo vydrží, prostě tak vyhrál. A to až určitě taky. On má 2 postele! Porvání. No. Kde je mečík? Já se spadl. Dej mu spectate a teleportni ho. Co děláš s těma postelema? Oh. Vypadá to jak ryba. Co děláš? The fuck did you do? To je kokot. On tam těžil. On tam sbíral věci. Teleportni ho zpátky. Já se chtěl umlátit Zůstaň. dýmíčka z dobíka. A zůstaň. Super, kyč. Kořeme jako hovno. Ještě něco si říkal? La. Pak už nic. Nebo na ty píčovině. No. Takže jo. No tam nemůžu vyskočit. Ne! Pepísek. Co? Není. To je z nedru. Víš, že ty si můžeš dát respawn. To není proti pravidlům. Už nemůžu. Vy hráte, já žeru. Mně to nic nedalo. Ono se občas stane, že ti to nic nedá. Já tam. Tak ho portni ještě jednou. Menčík má teď poslední šance. Hm. To je Pepa! Pepa! Já jezdím na Pepovi! Já se kreju. Ty vole, nežer ten... Co děláš? Já mám cedulku. Visí kořeny. Visící kořeny. Chce někdo, aby mu vysely kořeny? Hej, menčíku, tohle je ten nejvzácnější item v tom Minecraftu. Nejvzácnější? Ne. Ale jo. On zase spadl? Skočil za kým. Počkejte. Já si chci vzít jedno vajíčko, který mi spadlo. No už ho nech, už to. No! Ty máš okurku. No! Neskáču za ní. Co děláš, kokot? Ten půlek skočil sám? Maty, sundej ho. Už je tady! Jo, menčíku, víš, že tady ten skok už můžeš udělat? Nemůžu. Můžeš. Nemůžu. To jsou 2 bloky, vole, to dáš, šum. Ani hovno.
Čau na mě, vole, jo? Maty je vítěz! Jo, Maty je vítěz! Teď co se na to mohl spavnout? Au! On ubírá za 3 srdíčka. Co jsi tam chtěl spawnout? Čím co to je? Proč všichni berou high ground, what the fuck? Proč robím blíž ke mně, ne k Matimu? Proč já jsem uprostřed? Proč zrovna já? Proč já? Daj zrovna lopatu. Ne! Bár na mě, ne? Ty Fox, já ti jedu na blokem po hlavě. Mhm. Poslední slova. No máš šíp. Jo, to poslední slova. Nemáš šíp. Mám ovečku. Mám ovečku. Já se neutopím na rozdíl od vás. Máme umí neplavat. Jo, umíme plavat na rozdíl od tebe. Budou plavat a dlouho víc než vy. Tak se vezmi bombu z pistole. Víte, že my jsme vždycky chcípli na úplně stupidní věci. A ne, že bychom se schodili. La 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 la. Mám zase vyšší high ground. A Minčíku, víš, že takhle nikoho neschodíš? Ale víš, že Jo, můžu tam skočit. schodíte vy navzájem. Oh. Návočka. A já se taky můžu vystavit. Ne, nazad. Ty jsi zabil ovečku. To přežila. Ne. Mám vlka. Jak, ty vole? Ne, to není vlk. Hajzo. Se jmenuješ Teplouš, ne? Ne tu. Já jsem ten nejchytřejší člověk. Já jsem chytřejší jak Elon Musk, vole. Piči. Ať tě jebnu dveřma. Já jsem dostal i tam. Nedostal? To se občas stane, no. On je tady ten plugin zabugovaný. Ale aspoň, že ho máme, že jo. Nebo náhle. Jau! Děkuji. Kurva, Menčík má loď. Co? Jo! Já jsem se skurvil na loď. Počkej, já tam odklač! Ne! Ach jo. Ty jsi ještě ten blok a já ty čura. Já jsem jí měl říct, make is John Cena. Tu. Tak se tam nedostaneš, co? Já prodám za ním a čukám. Maty je výherce. Já to klačnu. Tak neklačnu. Dobrý. Tak jdeme na to live, SMP. Jo, asi jdem na live SMP. Tady to video dokončíme. Tohle video dokončíme později. Dobře,
Moje loďka. A dej mi tu čepku.